A dobře jí tak. Tak Mati už si tě nedovolá, takže dobře jí tak. Tady máš kryt telefonku. Dobře jí tak. Tady máš... Ty kurvo jedná pičo. A tady máš svůj zavřený telefon se svou vyjebanou. To má obálek. Tak ten si ráda. Najdu. Najdeš. Zasunula jsem. Malý květák, pičo. To zabere celou obrazovku, vole, když tě naberu, pičo. Když ti chvíli, že budu čudit a sami učit tím Magore. Natáčíš, ne, Beni? Bez tak natáčí. Tomu podobné, čurákovi blbému. Se na něho podívejte. Se na něho normálně podívejte. A vypadá jak piča ten Béďa. Nebo já? Asi jo.